Vítám vás na úvodním školení bezpečnosti práce a požární ochrany nových zaměstnanců ve výrobních areálech společnosti Orlen Unipetrol RPA, která je předním českým výrobcem rafinérských, agrochemických a petrochemických produktů. Probíhá zde intenzivní doprava těchto nebezpečných látek, a to jak silniční, železniční, tak i doprava potrubím uloženým na potrubních mostech. Zdrojem rizika je tedy výroba, zpracování, skladování a přeprava nebezpečných látek a manipulace s nimi. Jaké následky by tedy mohla mít havárie spojená s únikem hořlavých, toxických, žíravých anebo dusivých látek? V případě úniku plynů nebo par by v místě úniku došlo k vytvoření oblaku, jeho následnému šíření ve směru větru dále do areálu, mimo něj a poté k jeho rozptýlení v atmosféře. Než by ovšem k tomuto rozptýlení došlo, mohlo by dojít k iniciaci výbuchu, pokud by se jednalo o hořlavý plyn, kdykoliv během jeho postupu. Poté by mohlo dojít k ohrožení života osob tlakovou vlnou, požárem v místě výbuchu, nebo létajícími troskami, anebo toxickým dýmem z požáru. Plyn by ale mohl být i toxický a při jeho postupu by pak docházelo k otravám anebo pouze k dráždění a poleptání sliznic v závislosti na koncentraci plynu v oblaku postupujícím od místa úniku. A pokud by šlo o kombinaci hořlavého a toxického plynu, hrozila by během šíření oblaku jak otrava, tak i výbuch. Mezi plyny, které jsou zároveň hořlavé a toxické, patří například čpavek, syrovodík nebo oxid uhelnatý. Při úniku kapalin by mohlo dojít k ohrožení v místě jejich úniku. Hořlavé kapaliny by mohly způsobit při iniciaci hoření vnějším podnětem anebo při samovznícení okamžitý požár. Pokud by k požáru nedošlo, začal by vznikat oblak hořlavých par. Ten by se choval úplně stejně jako oblak hořlavého plynu se stejnými riziky ohrožení. Při okamžité iniciaci požáru kaluže hořlaviny by mohlo dojít k popálení osob, poškození majetku, destrukci kovových konstrukcí žárem a k zadýmení prostoru. My si teď ukážeme, jak vypadá jenom takové malé množství kapaliny při vznícení. Při úniku žíravých kapalin by hrozilo poleptání zasažených osob a narušení zasažených konstrukcí. Při závažném narušení nadzemních konstrukcí by mohlo dojít k jejich následnému zřícení. Riziko výbuchu je například i v místech, kde nedochází k chemické výrobě, ale kde se například usazuje hořlavý prach. Ten je polétavý a v koncentraci již několika málo desítek gramů na metr krychlový vzduchu tvoří výbušnou směs. Může tak dojít k explozi iniciované například jiskrou statické elektřiny a nebo vysokou teplotou. Je zde tedy riziko ohrožení života a zdraví osob tlakovou vlnou, létajícími troskami a požárem v místě výbuchu. Chůze je v areálu povolena výhradně po chodnících. Tam, kde zřízeny nejsou, se chodí po levé straně vozovky. Chůze mimo komunikace je zakázána. S výjimkou případů, kdy je to nezbytně nutné při plnění pracovních povinností nebo při úniku z bezprostředního ohrožení života nebo zdraví osob. V areálu je zakázáno používat koloběžky, skateboardy, lyže a brusle.
A to i kolečkové. Čekej. Železniční přejezdy jsou označeny pouze výstražným křížem. Dopravní značky upozorňující na blížící se přejezd nejsou v areálu použity. Některé železniční přejezdy v areálu jsou vybaveny světelným a zvukovým výstražným přejezdovým zabezpečovacím zařízením bez závor anebo se závorami. Vybrané nepřehledné železniční přejezdy jsou pak osazeny dopravní značkou Stůj, dej přednost v jízdě a doplněny zrcadlem. Na železniční přejezdy je zakázáno vyjíždět, jestliže je vidět anebo slyšet přijíždět drážní vozidla, jestliže je houkačkou z lokomotivy dáváno výstražné znamení, jestliže jsou dávány výstražné návěsti odborně způsobilou oprávněnou osobou, a to píšťalkou, praporkem, svítilnou, ústně anebo za snížené viditelnosti kroužením červeným světlem, nebo jestliže bylo uvedeno do činnosti přejezdové zabezpečovací zařízení. Jednoduše řečeno, kolejová vozidla mají v tomto areálu vždy přednost. Bez ohledu na to, zda je přejezd označen nebo není. Při pohybu vozidla na oplocených pracovištích, kde se pohybují další vozidla anebo osoby, anebo by mohlo dojít k poškození majetku, musí řidič vozidla zabezpečit bezpečný pohyb vozidla po pracovišti dohledem další způsobilé a náležitě poučené osoby. No co je? No teď říkám, můžeš, no. Ta musí svojí přítomností v místech, kam řidič ze svého místa nevidí, zabezpečit bezpečný pohyb vozidla po pracovišti, aby nedošlo k ohrožení osob, vozidel anebo majetku. Ježiš! Pokud dojde k vyhlášení poplachu, musí každý z vás přesně vědět, co má dělat a jak se má chovat. Také jste povinni znát všechny zásady bezpečné manipulace s nebezpečnými látkami, se kterými nakládáte, a hlavně jejich vlastnosti. Jste také povinni znát nouzový režim nakládání s těmito látkami, pokud by třeba došlo k úniku mimo výrobní zařízení. V areálu společnosti je obecně zakázáno pořizování fotografií a videozáznamů. Pořizování fotodokumentace je ošetřeno zvláštními předpisy. Zcela nepřípustné je používání soukromých přístrojů snižujících sluchovou vnímavost okolního prostředí, jako jsou například sluchátka připojená do jakéhokoliv přehrávače hudby. Woohoo! Pod pojmem vstup do nebezpečného prostoru se rozumí nejen vstup do prostoru celým tělem, ale i pouhé vstrčení hlavy do otvorů, průlezů, konců, potrubních vedení a podobně. Práce musí být rovněž přerušeny v případě nálezu předmětu, který by mohl být výbušninou. A to nic není. V takovém případě musí být informovány odpovědné osoby a přidána výstraha všem přítomným osobám. Odpovědná osoba pověřená řízením prací musí následně informovat o nálezu dispečing společnosti a také zabránit vstupu osob do místa nálezu. Bomba. A hlavně pověřená osoba musí zabránit manipulaci s nálezem. Tak. Poněvadž by mohlo dojít. Práce, při nichž se používají pracovní prostředky využívající součinnost obou rukou, se na žebříku nesmí vykonávat. Další ze základních a velmi důležitých opatření je vybavení osob únikovými maskami, které dále musí být drženy v pohotovostní poloze. Tyto jednorázové ochranné pracovní prostředky
slouží pouze k opuštění místa ohrožení a nejsou určeny k provádění pracovních činností. Při signalizaci osobního analyzátoru anebo stabilního detektoru jsou povinni všichni pracovníci opustit výrobní jednotku v těchto únikových maskách. V oblastech s vysokým rizikem výskytu syrovodíku je nezbytné uvědomit co nejrychleji zbylou část výrobní jednotky. Toto spojení je zajištěno radiostanicemi a musí být trvalé, to znamená nevypínejte to. Také nehlašte, just nemáme problém, ale co se stalo a kde se to stalo. Například hlásím výron syrovodíku na stavbě 1322 pod kolonou C01. 85 výrok. Při chůzi po komunikacích uvnitř areálu může dojít k zakopnutí, uklouznutí a pádu osob vlivem nerovného povrchu nebo špatných klimatických podmínek nebo vylitých provozních kapalin anebo prostě špatným došlapem. Při pohybu v areálu může také hrozit propad osob do špatně zajištěných otvorů, prohlubní, jímek anebo výkopů. Prosím tedy věnujte náležitou pozornost pohybu v areálu. Porušení pravidel vztahujících se k bezpečnosti práce může mít za následek kromě finančního postihu také doživotní zákaz vstupu do areálu. Při pobytu v areálu mějte prosím na paměti, že porušením těchto nejdůležitějších pravidel byste vystavili sami sebe i osoby ve vašem okolí přímému ohrožení života. Dodržování předpisů a pravidel je v areálu společnosti neustále systematicky kontrolováno.